Čau čau, já jsem Zody, vítám tě na mojím kanálu, dneska budu hrát Liars of Fear 2. Jedničku jsem hrál asi před 2 rokama a rozhodl jsem se, že dneska budu hrát Liars of Fear 2, protože mě to zajímá, co tam bude, protože jednička byla dobrá. A chtěl jsem to původně streamovat, ale rozhodl jsem se, že budu to natáčet na YouTube pro vás. Takže tak, a pokud by vás zajímaly moje streamy, můžete mě sledovat na Twitchi, všechno najdete tady v popisku pod videem a jdeme hrát. Takže tak, jsem hodně zvědavý, co tady bude. Normal mod. Tak. A ta písnička už z toho teď mám už husinu. Tak a jsme tady. O, co to je za místnost? Ty vole. Kde to jsme? Zahřejeme se. O, ty zdi, ty vole, to je to plesnivé, jak ty vole, rok neumytá baba, vole. A co to jsou za zvuky? Fuj! A ta voda, ty vole. Jsme někde pod vodou, nebo na nějakém lodi, nebo kde? Tady je nějaká fotečka. Aha. Počkej. V nějakém stromě jsme, nebo co to je? Kde, ty vole? A ta atmosféra. Tam půjdeme za chvilku, koukneme se tady. O. Tam nevím, co tam je, ty vole. Oh. Tak. Tady něco nemůžu tam mít, ty vole. Co tam? Tam něco se děje, vole. Počkejte, rybičky mrtvé tady, ty vole. Kde to jsme? Oh. Na Titaniku nebo kde, ty vole? Počkej, press and move, open the door, aha. Takže můžu už otevírat dveře. Aha, jo takhle, jo. Chápu. Počkej, tam... Tady je co? Tady jsme se nepodívali. To nemůžu otevřít, nice. Dobrý, a ta voda, ty vole, jak tam teče, ty vole, jak... teče, jak zavřeme radši. Oj. V nějakém divadle jsme teď? Ne. Co to je nějaký UFO? Ne. Co to? Co to ku? Co to by on jen tak mu zvedl hlavu, ty vole? Rozdělil mu hlavu od těla, ty vole. Stay awake. Kde to jsme zase? Oh, fajn. Postel, chtěl bych to mít doma. Kde to jsme? Aha, počkej, co to je? Oh. Je takhle, aha. Akt. Aha, takže my tam musíme něco doplnit, počkej. Akt, Hope, strength, remember, take up, focus on your best, special focus. Počkej. Build the character. Connect the memories, dreams on fear, prepare for the big role. Ne, počkej, tam musíme něco dát. Tam musíme dát nějaké filmy, ne? Do toho. Tady. Jo. Musíme tady něco najít asi, že? A tady toto doplnit, ale nevím, co tam bude, no. Dobrý, takže... Najdeme si nějaké ty písmenka do toho ještě. Koukneme se tady nahoru. Kde to jsme? Co to je za místnost, ty vole? Dá se kouknout ven? Jo! Ty vole, oho, nice, jakože, ty vole, počkej, ve vodě nenajdeme, ty vole, třeba morskou panu nebo něco, ne, škoda, dobrý, já nevím, jestli tam mám doplnit ty písmenka, nebo já nevím, no, tady to je co, nic, dobré,
Tak, půjdeme tady, dá se to otevřít, o, nějaká pošta. Estermer Traveler, the room has been set up as room, the real devil is shortly before that. Dobrý, počkej, co tam, co tohle? Aha, je takhle, jo, dobrý. Tak. Klobouk tu máme. Zrcadla špinavé, to je co? Okay. Build a character, preparation, explorer, who I am, aha, kdo jsem a tak. Musíme zjistit, kdo jsme. Nice, nice. Zapneme to, ne? Nebo, oho, tak, nice, dobrý. Aj, ty vole. He observes the others while the others watch him. He's expected to behave properly, wandering through worlds that aren't really there. He puts on masks and adjusts accordingly. Each mask is a character. Each character a layer. Layers upon layers, calling out to him. He must build the character he was meant to portray, or lose himself completely. Submerged, tightly surrounded by lives he's never lived. Sorry, že jsem tak potichu, ale poslouchám to a dívám se na to, no. Oh. Kdo koho zastřelil? Mhm. To zajímavé, musíme vypracovat náš charakter a najít si nějaké ztracené, nějaké, nevím co, asi nějakým našem myšlení ztracené, nebo jsem to moc nepochopil. Tam máme jít asi, ne? Nebo tady něco? Nic, dobré. Půjdeme někam dál, zavřeme. To je co? Tak. To můžu otevřít? Nemůžu. Dobrý. Takže, tady jsou dveře nějaké, zkusíme zavřené. Aha. Takže, máme zavřené. Počkej, ale... Jsme jinde. Jsme někde jinde, ty vole. Tam se dveře zavřely. Počkej, ty vole. A... Jak fouká vítr, slyším, nebo co to je? Kde to jsme? Mě by to zajímalo, ty vole. Nevím. Ale je to zajímavé, začíná být hodně zajímavé, ty vole. A? Jsme, jo, já už vím, jsme na luxusním lodí někde. Tohle vypneme, nechceme to. O, co to jsou za zvuky? Fuj. O, otevřené, nice, počkej, já tady? Zavřené. Nice, hoši, ho. Ty vole, jakože jo? Není to špatné. Dobrý, dobrý, ty vole. Byl bych tady sám s nějakou holkou, ty vole. Tak, víš jak, mezi... Tak, a teď? Ne. Nemůžu. Aha, jo, tak, jo, já jsem to tam neviděl. Jo, nice, teď. Zavřeme, ne? Tak. Ano, a teď jsme jakože kde?
Teď jsme zase někde jinde, že? Zavazadlo tam. Tady můžu? Nemůžu nahoru. Tady taky ne. Aha, výtah tady je. Ačkej, to je co za fotka? Yeah, Titanic, yeah. Ne? I know you've told me a million times how much you hate the sea. And I'm telling you, this gig is just too good to pass up. Mhm. Hovno jsem rozuměl, nevadí. Počkej, a tady je to zavřené. Mhm. Takže musíme s výtahem. Nevím, kam nás to dovede, ale... Doufám, že ne do pekla. O, zavřeme. Tak. A jedeme. Dolu, jasně. Sednu si, ne? Uj. Ne. Ne. Prosím, ať se neuvíznem v tom. Počkej, takže tak. Teď? Ne. Aha, ještě dolů. Ty vole. Tak. Tak, a kde to jsme zase? Počkej, teď co? Zase ty zvuky. Oh. All third class passengers this way, please. Aha. Did you check the lower decks this time? Já jsem nerozuměl, na co se mám podívat. Co, kdo to tam mluví, ty vole? Ačkej, tam nebyly dveře, dobrý. Tak. Oh, zavřeme, ne? Oh. Zavřené. Fuj, co to jsou zase, ty vole? Ten jsou nechutné zvuky, jakože takhle slyšet naživo by to bylo určitě nepříjemné. Určitě bych se tak trošičku posral. Co tam máme? Nic dobrý. Takže jsme sami na nějakém opuštěném lodi. Já nevím, co se tu stalo. Kde je posádka a tak. Ale asi to zjistíme, že? Asi nějak zavřeme. Počkej, teď jsme zase jinde, ty vole. Nebo ne? Ne. Tu se pomaličku bude měnit, no. Já jsem zvědavý, ty vole. A co, ty dveře mě pořád vylékají, ty vole. Tak, tady, zavřené. Jasně. Oh. Já nevím, a to nebudu číst, protože stejně tomu nerozumím. Nevím, jestli vy tomu rozumíte. Nevím, proč se to dá otevřít, když nic z toho nemůžu vybrat, jako no. Zavřeme, protože je vedro. Počkej, tak trošku ani ne. Počkej, a nějaké to najdu si na tom? Ne, žádné číslo, nic. No. A toto můžu sebrat? Ne. Dobré, vypnu to, mě to irituje. To nemůžu sebrat. A na fotkách co? Aha, jsme v... Bermudský trojúhelník, aha, ty vole, takže jsme proplouvali, anebo plujeme na Bermudském trojúhelníku, no. A asi proto jsme zmizli asi, nebo posádka, nevím. Se mě neptejte, možná říkám blbosti a já fakt nevím, jo? Já se snažím tady vyluštit, co se tady dělo. Hned tam půjdeme, jenom se tu koukneme. O, myš, ahoj. Kde to teď jsme? Aha, takže... Počkej, tak první se koukneme tady. Aha, jo, takhle, jo. Chápu. Dobrý. To jste slyšeli?
Tam se otevřely někde dveře. Halo? Pane bože, doufám, že na mě tady něco nevyskočí. Kladivo. A však já nemůžu nic sebrat, ty vole. To proč? Zavoláme o pomoc, ne? Static noise. Oh! Oh! Pomoc! Někdo? Ozve se nám někdo? Nikdo. Dobré, takže tady zavřeme. Půjdeme odsud ven. Tak. Aha. To je zase něčí pokoj. Cigárko, dal bych si. Kupneme se do skříně, prázdný skoro. Tak půjdeme tam, no, kde nám to ten dotyčný otevřel. Oj. Protože asi máme jít určitě tady. Aha, zavřené. Nice. Dobrý. První nám to on nás prankuje, ty vole. První nám to otevře, pak nám to zavře před očima, před nosem, ty vole. A jídelna nějaká asi. Počkej. Ne. Vždycky budeme začínat od první dveří, protože... Jo, už to chápu. Ať se nezabloudíme, když tak. Zavřeme. Tady nemůžu. Ty zvuky, ty vole. To někdo zhodil. Hele. Ups. No to... Zase to někdo zhodil, to jsou za fotky. Co to jsou za fotky? Nevím. Ty vole, fuj, ta atmosféra tady. To je... A ty zvuky, ty vole. Počkej, tady jsme byli, ne? Jo, však odsud jsme tam... šli, ne? Tak jo. Hej, ty vole. To... Aha. No a co s tím? To mám... Co s tím mám dělat? Ups. Ups. Takže tam. Zavřené, počkejte, znovu to asi máme. Nebo zpátky? Ne. No nevadí, tady nám to svítí. Zavřené. Pamatuju si? Na co si mám pamatovat? Uaj. Hoši, já mám mraz. Oj, po zádech. Kam?
Kam mám jít? Tam, aha. Dobrý. Tak, jdeme dál. Tady jsme byli. Počkej, to co? So many have three work. Nevím, nerozumím tomu, to je to. Upřímně, kdyby někdo takhle promluvil do moje uši, upřímně bych se strachy posral. Ale nevadí, my jdeme dál. Jsem hodně zvědavý, co se tu bude dít. Nebo už se něco děje. Počkej, ještě jenom otevřeme, protože první... Wake up, Mr. Hardy. We've got to get out of this godforsaken prison. Before we rot. První set. Oh! Ty vole. Co to? Odkud to? 176. Počkej, 170. Kde to mám napsat? Jo, chápu. 100. 76. Nice, dobrý. Aha, je takhle. Jo. Ale počkej, tady jsme se nekoukli, ne? Ty co, oho. Aha. Jaké piratí. Nevím, jestli jsme byli obětí to. Piratí, no já nevím to. Počkej. Tady zavřeme. Hej, tady ta hra pomaličku, ale jistě ty vole ti dává ten pocit. Víš, jaký pocit, ne? Přesně to, že se posedeš za chvilku. That's Captain Baines to you, Mr. Hardy. Remember the name, quartermaster, or I'll have you walk the plank. Oj, ty jsi... Počkej, já tady něco najdu? Ne. A ty jsi jako kdo? Tak. Co se stane, když půjdu tady? To je co? What? Jo. Už to chápu. Počkej, už to chápu. Tam to máme položit, takže já to tam zastavím. Jo. Teď? Jo, nice. A teď to pustím? A nebo co? Na něho. Uj, bože, ty vole. Hlava. Ty vole. Jsem se posral. No co dál? Tady, že bych měl jít? Asi jo, ne? No a tady zase co, ty vole? Čau? Fuj ty panáčky, nenávidím. Tak to byl creepy, no. Co to je? Tam nemůžu. Aha.
Kamo, co se tobě tady stalo? Halo? Počkej, zkud to... Aha, nejde. Taky nejde. Uoj! Oj. oj. Tam jsou další dveře nějaké. Dá se to otevřít, nejde. Toto? Taky ne. Huh. Oh. Zavřeme? Asi jo, ne? Co to je, cigárko? Jo, ne? Možná kačky, nebo co to je? Looks like there's a trail we can follow. Nevím. Trail. Aye. Left by fellow pirates, no doubt, to lead us to a safe harbor. Okay. Oops. Co se to tu děje? Upřímně, hoši. Je to na hovno. Ale dobrý. Jdeme dál. O, co to je? Dva. Dvojka. To se nám bude asi hodit, že? Dvojka. Most man must killed I... Aha. Jestli to kapu dobře, tak za nějakou dětskou, že máme potom utíkat. Počkej. Aha. O, tam někdo asi na někoho... Hej, otevř, ty vole. Nejde. Baseball. There she is, Mr. Hardy. Jsem myslel, že to je baseballovka nějaká. Ready to set sail for the land of the flame. Počkej, a ty fotky? I don't see any sails. Shh. We must make our way aboard. Quietly. Tady jsme opět byli. Vy jsme tu znovu. Mhm. Tady. Oh. Aha. Je poklad nějaký. Oj. Ne, zase ty vole. Dobrý. Počkej, tam ještě nejdu. Koukneme se tady. Dá se to? Jo, dá. Co to? Počkej. A tady? Ty vole. A zpátky zase? Co jsem to... Tady udělal. Mhm. Počkej, a tady je co? Zavřené. Aha. Tak tady půjdeme teda, no. Jak? Jo, tak. Jako upřímně, hoši, nevím. Aha. Too many of them scurvy dogs to take head on. Lily, I want to go home. Quartermaster, steal klíče, yourself. Dobrý. Dobrý, máme klíče někam, nevím kam. Tady mi to něco ukazuje. Proč? To je... Oj. Oj. O, co se tu děje? Co se tu děje, hoši? Dobrý, půjdeme nahoru radši. Aha. Nice. Co? Co to je? Hoši, co to je? What? Oj. Co to, hoši, je, ty vole? Počkej, kde mám jít? Holy shit. A teď zmizli, ty vole. Znovu? Aha. Ne, naspatek. Zpátky. Už se nic neděje, už se nic neděje. Chvála Bohu. Počkej, odsud jsem...
kam teď? Půjdu tady? Ty vole, tak to je zajímavá hra, ty vole. O, co se... Něco se tu... děje? Tu se něco... Kamo... No však to chci chytnout. Proč to nejde? Proč to nejde chytnout? Jo tak, aha. A proč je černo-bílý obraz? Aha. Be ready to go back. Aha, takže musím jít teďka zpátky. Musím jít teďka zpátky. Aha. Dobrý, tak půjdeme zpátky. No, ty vole, upřímně mraz mi to běhá po zádech. Kam teď? Jo, chápu. A zase černobílý obraz. Počkej, tady nám něco ukazuje. Oh! Oh! Co se to tu s... Bank, aha. Vykradli jsme banku, nebo nás zabili, nebo... Co, ty vole? Já nevím, fakt upřímně nevím. Počkej, tady bych měl dát to, ne? Nějakou tu, tady ty věcičky. Ale asi to nepůjde. Jo. Tak. Hned se tady koukneme. Co se to tu děje? Oni už tu nejsou. Ty vole. Začíná to být hodně zajímavé. Teď už mě to zajímá. Kdo jsme a co jsme zač, nebo kde, co to je za místo vůbec? Hold to run. Jako měl bych tady něco... Oj! Počkej, kde jsem? Počkej, znovu, ne? Hold to run. Oh. Nice. Aha, chápu. Tu máme co? What? 10, 80, 40. Doprava 10, doleva 80, doprava 40. What? Počkej, ještě jednou jsem zapomněl. Doprava 10, doleva 80, doprava 40. 10, 80, 40. 10, 80, 40. Oh. Ne, zase mě chytlí. Ty vole. Oh, počkej. Nice. Oh. Počkej. Nice, dobrý. 10, 80, 40. Oh. Tak. Tak, dobrý. Aha, chápu. Dobrý, kde to jsme ale, ty vole? Já jsem z toho v prdeli, kde to jsme. Teď se tady zabloudím, ne? Jo, dobrý. Co to je? Banku jsme vykradli, ne? Nebo... Počkej, já tady... Co to je? 10, doprava, 80, doleva, 40, doprava. 10, 80, 40, ty vole. Ale co to je? Jo. Raz, dva, tři, čtyři, nebo ne? Aha,
To bylo tak lehké, já jsem myslel, že právě tam bude to. Takže. 10. 80. 40. Nice. Dobrý, co tady je? Co to je? Jako... Jako proto jsme jako tady... Co? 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 Kam teď? If your soul is strong, unlike any other, able to build walls or to tear to the ground, then yours is this world. Počkej. Tam nemůžu. Kde to jsme? A co to je za místo? Hej, tak to je mega psycho. Tak tady ta hra je mega psycho, ty vole. Cipelo. Počkej, jako musím tady udělat nějaké to. Fotka nějaká, co to je zase? Počkej, 11, co tam bylo? Inventář, nemám žádný inventář, no nic, nevadí. Tady to je zavřené. Tam asi též. Počkej, já tady můžu otevřít, že? Oh. Turn button to space. Jo, ta, jo. Tak. No nic, hoši, tady asi končíme. A odsud to budeme pokračovat dál. Takže, jestli se vám video líbilo, hoďte like, odběr, napište mi do komentáře. Liars of Fear 2. Liars of Fear 2. Jo? Mhm. Až už ne. Takže jestli vás tady ta hra zajímala a jste zvědaví na... počkej, Davidku. Jo, počkej. A jestli jste zvědaví na další věci, co se tam budou dít, tak mi hoďte like, odběr a sdílejte tohle video. A uvidíme se v dalších videích. Zatím se mějte a... Čau.